chvíli Victorious na Grizzly Network. Vítejte v Grizzly Network 2. Přinášíme vám zábavu na 2 hodiny a máme pro vás překvapení. Neuvěříte vlastním očím. Maržte, potles, hrajte si na skateboardu, rýďte auto, tíchejte, zlobte se, létejte a další. To zní až příliš dobré, než aby to byla pravda, dokud neuvidíte všechny své oblíbené pořady na Grizzly Network 2. Již brzy na Grizzly Network. Co bys dělal, a kdybys zůstala se svým starším bratrem? Tvoji nejlepší přátelé a nejúspěšnější internetová show Tu Carly. Přesně to Carly a její přátelé dělají. I Carly od pondělí do pátku na Grizzly Network. Teď naši zákazníci najdou ve své Vodafone apce giga výhody. A vybere si opravdu každý. Otevřete Happy v aplikaci Můj Vodafone Plus a vyberte si, co vám udělá radost tento týden. I ten další a další. Oslavme společných 20 let. Vodafone. Pondělí až pátek. Příprav se do školy. Sned's Declassified School Survival Guide. Takže přežít školu může být těžké. It's a high five. You're supposed to slap me back. Ale naštěstí máš Ned. We all procrastinate a little. So how do you survive it? Yeah, I'll tell you later. Tak se připravte do školy Sned's Declassified School Survival Guide. Každý den na Grizzly Network. Nudíš se ve škole. Zvuky veverky. Hej, ty šikanuješ. Zasloužíš si to. Porušuješ pravidlo. Zajček strčí lišku do fontánu. Je to tvoje kamarádka. Tvůj život je lepší, ale to není správné. Murphy a Mitzi. Každý den na Grizzly Network. Nejtipnější dítě. Nejhloupější táta a nejkomunikativnější máma. Nejlepší prevleky, nejlepší údery a nejlepší zbraně k zabíjení. Maraton. Nejlepší závody po celý rok. Od pondělí do pátku odpoledne a v sobotu a neděli večer.